Největší chybou, kterou může silná žena udělat, je zmenšit se jen proto, aby ochránila mužovo křehké ego. Jmenuji se Cora. Je mi 32 let a 2 roky jsem skrývala své skutečné schopnosti za klidný život oddané ženy v domácnosti. Tato iluze se rozbila během přeplněného rodinného večírku ve Filadelfii. Můj manžel stál uprostřed našeho obývacího pokoje a držel sklenku šampaňského na oslavu svého oficiálního povýšení na generálního ředitele. V místnosti to šumělo gratulacemi. Dokud se náhle neobrátil pohledem ke mně, podíval se mi do očí a pronesl slova, která mě měla ponížit. 2 roky si žila na můj účet, oznámil mi hlasitě. Kromě vaření si úplně k ničemu. Nedokážeš mi dát ani dítě. Než mohla doznít ozvěna jeho urážky, vystoupila jeho matka, chladně přisunula po skleněném konferenčním stolku připravenou sadu rozvodových papírů. Tady to podepiš, požadovala. Teď, když je můj syn manažer, už pro něj prostě nejsi dost dobrý. Nekřičela jsem, ani jsem se nerozplakala tak. Jak to ode mě zjevně očekávali, cítila jsem náhlou, naprostou jasnost, klidně jsem vzala pero a podepsala se na konec stránky, aniž bych přečetla jediný řádek. Otočila jsem se k ním zády, vyšla ze dveří a nechala je jejich arrogantní škodolibosti. Mysleli si, že se zbavili nepotřebné hospodyně, aniž by si uvědomili, že právě vyhlásili válku o sobě, která tajně ovládá celé jejich živobytí. Pokud chcete vidět zdrcující kontrolu reality, která na něj zítra ráno čeká v kanceláři, zanechte komentář. Níže čeká na vás mnoho dalších uspokojivých příběhů, takže si hned teď nezapomeňte předplatit režim pomsty, aby vám neunikl ani okamžik karmy. Pokračujme v této cestě. Dusná atmosféra obývacího pokoje byla rychle pryč, když jsem zabouchl dveře, šla jsem rovnou chodbou k hlavní ložnici, aniž bych se ohlédla na oslavu. Ze skříně jsem vytáhla malý plátěný kufr a začala se s naprostou přesností balit. Vzala jsem si jen levná bavlněná trička, vybledlé džíny a neznačkové boty, které jsem nosila poslední 2 roky, abych si zachovala krytí. Všechno ostatní jsem záměrně nechala za sebou. V pracovně jsem nechal na zakázku vyrobenou italskou koženou pohovku, na kuchyňské lince dovozový kávovar a ve spodní zásuvce schovanou sbírku drahých hodinek. Všechny tyto předměty jsem si pořídil s využitím anonymních účtů, abych si zajistil pohodlný život. Aniž by se mne ptali na můj původ, teď si mohli nábytek nechat, ale zcela by přišli o finanční základ, na kterém spočíval. Zapnula jsem tašku, vyšla předními dveřmi do chladného nočního vzduchu a objednala si taxík. Seděla jsem na zadním sedadle taxíku, který projížděl Filadelfií, a pozorovala jsem světla města, která se rozmazávala za oknem. Ticho v autě mi poskytlo čas, abych si promyslela rozhodnutí, které mě sem přivedlo. Jsem jediným dědicem jednoho z největších farmaceutických konglomerátů na východním pobřeží. Celý můj život určovali zasedací místnosti a lidé, kteří viděli jen dolarové značky připojené k mému příjmení. Před 2 lety jsem se rozhodl od této reality odstoupit. Přestěhovala jsem se do průměrného domu na předměstí a své obrovské bohatství jsem schovala za fasádu tiché ženy v domácnosti. Chtěla jsem si ověřit, zda je možné prožívat nesobeckou lásku postavenou na vzájemné úctě, a ne na finanční závislosti. Věnovala jsem mu svůj čas a naprostou loajalitu, abych zjistila, kým skutečně je, když si myslí, že má v rukou veškerou moc. Zkouška byla oficiálně u konce. Vytáhla jsem z kapsy telefon a vytočila bezpečné číslo. Linka cvakla a otevřela se. Mluvil jsem přímo se svým právníkem Franklinem. Informoval jsem ho, že domácí experiment definitivně skončil. Dal jsem mu pokyn, aby mi okamžitě obnovil prověrku pro výkon funkce v konglomerátu. Řekl jsem mu, aby připravil právní rámec pro rychlý firemní zásah a oznámil členům základní správní rady, že moje dovolená skončila. Franklin se na nic zbytečně nevyptával. Pouze potvrdil pokyny a slíbil, že všechny digitální protokoly budou zprovozněny do hodiny. Zavěsil jsem telefon a cítil, jak se rozplývají poslední stopy submisivní osobnosti. Taxík zastavil před střeženým obytným věžákem v centru Filadelfie.
Zaplatil jsem řidiči a prošel vystuženými skleněnými dveřmi, vrátný mě poznal a okamžitě mě doprovodil k soukromému výtahu. Dveře se otevřely přímo do mého osobního penthousu, prostor byl rozlehlý, minimalistický a vybavený digitálním zabezpečením nejvyšší třídy. Vešel jsem do hlavního apartmá a upustil plátěnou tašku na podlahu. Svlékl jsem si nevýrazné bavlněné oblečení, vešel jsem do skříně a vytáhl na míru šitý manažerský pracovní oblek. Zapnul jsem si sako a podíval se do zrcadla. Žena, která se na mě dívala, už nebyla domácí služkou čekající na potvrzení. Byla to vrcholová korporátní predátorka, která se vrací na své území. Vešel jsem do domácí kanceláře a posadil se za ocelový stůl, spustil jsem soukromý server a přihlásil se do interního výkonného systému pomocí svých hlavních přihlašovacích údajů. Místnost osvětlovala obrazovka, na níž se zobrazovala finanční architektura, kterou jsem ovládal jako největší akcionář. Během posledních 2 let jsem tajně řídil celou jeho kariérní dráhu. Byl jsem neviditelnou rukou schvalující strategická investiční rozhodnutí, která zvýhodňovala jeho divizi. V tichosti jsem přiděloval přebytečné rozpočty na jeho projekty, přímo jsem směroval naše nejlukrativnější firemní klienty do jeho oddělení, aby jeho prodejní ukazatele vypadaly vždy bezchybně. Posouval jsem ho po příčkách na firemním žebříčku a nechal ho věřit, že jeho povýšení je výsledkem jeho vlastní geniality. Bez váhání jsem provedl řadu systémových přepisů. Zrušil jsem všechna tato skrytá oprávnění, přerušil jsem strategické rozpočtové toky zásobující jeho oddělení a zrušil jsem nevyřízené převody klientů naplánované pro jeho portfolio. Zítra ráno nastoupí do své nové výkonné funkce zcela zbaven mých tajných pák, konečně se bude muset postavit na vlastní nohy a já přesně věděl, jak rychle se zhroutí. O 8:30 večer jsem z terminálu na svém stole inicioval zabezpečenou videokonferenci. Obrazovka se rozdělila na 2 oddělené kanály, jak se k šifrované lince připojovali vyšší manažeři. Podíval jsem se na personálního ředitele Marka a šéfku právního oddělení Sarah. Oba vypadali ostražitě a připraveně, chápali, že povinné předvolání v neděli večer signalizuje zásadní restrukturalizaci firmy. Vynechal jsem standardní administrativní pozdravy a přešel rovnou k operativním pokynům týkajícím se výkonných oznámení, která byla učiněna dříve odpoledne. Podíval jsem se přímo do obrazovky a nařídil: okamžitě pozastavte Ianovo jmenování výkonným ředitelem a zrušte mu všechna přístupová práva do systému. Mark neváhal a nežádal o vysvětlení ohledně náhlého zvratu. Rychle psal na klávesnici, aby se dostal do databáze zaměstnanců. Na svém sekundárním monitoru jsem sledoval živý administrativní přenos, jak přechází na seznam vedoucích pracovníků. Vyhledal konkrétní profil zaměstnance a spustil protokoly o přepsání. Mark několika rychlými stisky kláves změnil označení pracovního statusu z aktivní na čeká na interní vyšetřování. Poté provedl síťový příkaz, který přerušil spojení mezi centrálním serverem a všemi zařízeními registrovanými pod tímto konkrétním profilem. Firemní e-mailový účet byl okamžitě deaktivován. Jakákoliv probíhající synchronizace dat s mobilními telefony nebo vzdálenými notebooky se trvale zastavila. Digitální izolace byla absolutní a nevratná bez mé přímé autorizace. Poté jsem obrátil pozornost k finančnímu riziku a pověřil Sarah, aby koordinovala svou činnost s firemním finančním oddělením. Nařídil jsem finančnímu týmu, aby zablokoval firemní kreditní kartu vydanou pro novou ředitelskou pozici. Museli zmrazit každý jednotlivý výdajový účet a cestovní rozpočet spojený s jeho jménem. Tato finanční blokace byla nezbytným preventivním opatřením, které mělo zabránit neoprávněnému odčerpávání finančních prostředků nebo odvetným výdajům, než se o ukončení pracovního poměru dozví veřejnost. Tým ministerstva financí provedl zmrazení během několika minut, účinně tak přerušili jeho možnost utratit jediný cent z peněz konglomerátu. Všechny probíhající transakce byly označeny k ruční kontrole a automatizované systémy proplácení byly pro jeho profil vyřazeny z provozu.
Franklin seděl naproti mě v podkrovní kanceláři a tiše sledoval bezpečnostní kanály na svém tabletu, už to koordinoval s týmem správy zařízení v hlavním sídle. Franklin přikývl a potvrdil, příkaz obdržel i bezpečnostní systém budovy. Zítra ráno mu bude jeho karta deaktivována přímo u turniketů. Fyzický perimetr byl nyní stejně neproniknutelný jako digitální síť. Pracovníci ostrahy na recepci byli seznámeni s novými přístupovými protokoly a zajistili, aby pod záminkou průkazu vedoucího pracovníka nemohlo dojít k neoprávněnému vstupu. Past byla dokonale nastražena a čekala, až do ní cíl vstoupí na začátku standardního pracovního dne. Závěrečná fáze večera zahrnovala přípravu důkazní dokumentace, která měla odůvodnit náhlé ukončení pracovního poměru a případné právní kroky. Vypracoval jsem naléhavou směrnici pro oddělení interního auditu. Nařídil jsem vedoucím auditorům, aby zmobilizovali své týmy a přes noc pracovali na kontrole finančních záznamů divize. Dostali pokyn, aby prověřili každou finanční zprávu, žádost o proplacení výdajů a distribuční smlouvu podepsanou přímo jim za posledních 12 měsíců. Chtěl jsem komplexní forenzní analýzu toků příjmů a dodavatelských smluv. Auditoři potřebovali vysledovat každý dolar a ověřit legitimitu logistických partnerů třetích stran, které si najal. Nešlo o pouhou povrchní kontrolu, která by vyhovovala protokolům o lidských zdrojích, šlo o cílené vyšetřování, jehož cílem bylo odhalit veškeré nesrovnalosti, úplatky nebo podvodné činnosti skryté v rozpočtech oddělení. Auditorský tým vzal pověření na vědomí a začal stahovat archivované soubory ze zabezpečeného cloudového úložiště. Příštích 10 hodin stráví pitváním ročních firemních transakcí a hledáním přesných důkazů potřebných k tomu, aby se z obyčejného vyhazovu stal zničující právní úder. Odhlásil jsem se z videokonference a zavřel terminál s vědomím, že firemní mašinérie nyní neúprosně postupuje k likvidaci kariéry, kterou jsem kdysi vybudoval. Druhý den ráno v 6 hodin se tichou podkrovní kanceláří ozvalo ostré zaklepání, než Franklin otevřel dveře a zamířil přímo k mému stolu. Nesl pozoruhodně tlustou manilovou složku s předběžnými zprávami, které přes noc vypracoval tým interního auditu a moji soukromí vyšetřovatelé. Položil těžký dokument přímo přede mě a ustoupil, abych si mohl v tichosti prohlédnout shromážděné informace. Otevřel jsem obálku a okamžitě začal zkoumat první část finančního auditu. Vytištěné tabulky podrobně popisovaly systematické a vypočítavé vyčerpávání našeho společného běžného účtu za posledních 12 měsíců. I jen tajně převáděl desítky tisíc dolarů z našich společných fondů na několik nevystopovatelných anonymních účtů. Výběry záměrně strukturoval do menších náhodně vybraných částek, aby se vyhnul spuštění jakýchkoliv automatických bankovních výstrah. Celé měsíce tiše odčerpával peníze, které jsem poskytoval na standardní výdaje domácnosti, aby posloužil svým vlastním skrytým záměrům, a věřil, že jeho finanční manipulace zůstanou pod mým pasivním zevnějškem neodhaleny. Otočil jsem stránku a našel samostatný vyšetřovací spis připojený k bankovním záznamům. Franklin přistoupil blíž a ukázal přímo na fotografii ze sledování, připevněnou na vrcholu stohu. Zjistili jsme, že posledních 6 měsíců udržoval mimomanželský poměr se ženou jménem Ruby. Financoval všechny její výdaje, prohlásil Franklin. Zvedl jsem fotografie a prozkoumal časovou osu jeho podvodu. Snímky je zachycovaly, jak večeří v exkluzivních restauracích, vycházejí z luxusních butiků a vstupují do luxusního bytového komplexu nacházejícího se na druhé straně města. Příslušné finanční záznamy dokazovaly, že jí platí měsíční nájem a financuje její okázalý životní styl právě z peněz, které ukradl z našeho společného účtu. Prohlédla jsem si přiložené účtenky z kreditních karet s podrobnými údaji o transakcích za značkové kabelky, diamantové šperky a drahé víkendové pobyty. Když jsem si data na účtenkách spojila s jeho agresivním chováním doma, zmocnilo se mě chladné, mechanické uvědomění. Nakupoval luxus pro svou mladou milenku a zároveň stál v našem obývacím pokoji, díval se na mě svrchu a urážel mě, že jsem zbytečná vyžírka. Celou svou arogantní osobnost si vybudoval a svůj tajný život financoval z mých finančních prostředků.
A to všechno, zatímco se ke mně choval jako k přítěži, když jsem si prohlížela fotografické důkazy, necítila jsem zlomené srdce ani zradu. Cítila jsem jen ostrou, vypočítavou snahu zničit každé jeho pohodlí, o kterém si myslel, že ho má. Dům, který v současnosti obýval se svou matkou, byl dalším logickým cílem v pořadí vymáhání majetku. Pozbírala jsem fotografie, bankovní výpisy a revizní tabulky, dokonale zarovnala jejich okraje a pak je uložila zpět do složky Manila. Zavřel jsem složku a chladně přikázal: připravte dokumenty o nemovitostech. Ten dům jsem koupil 100% za hotové. Zrušte mu právo pobytu ještě dnes. Franklin okamžitě přikývl. Pochopil agresivní trajektorii právní strategie. Vytáhl z kufříku notebook a přímo u mého stolu začal sepisovat občanskoprávní žalobu, protože jsem celou kupní částku převedl přímo ze svého soukromého svěřeneckého fondu, než jsem mu dovolil uvést své jméno na smlouvu. Právní vlastnictví zůstalo výrazně v můj prospěch. Franklin využil specifickou klauzuli v místních zákonech o vlastnictví, která se týkala finančních podvodů, a zahájil protokol o nouzovém převzetí majetku. Připravil soudní příkaz k podání k městskému soudu v okamžiku, kdy se předseda soudu dostavil do kanceláře. Tento právní manévr byl navržen tak, aby byl rychlý a absolutní. Franklin dokončil návrh na vydání příkazu k okamžitému vystěhování, přičemž jako hlavní důvody pro nouzové pověření uvedl zdokumentovaný finanční podvod a porušení fiduciární povinnosti. Cílem bylo zajistit soudem schválenou výluku ještě předtím, než Ian pochopí, že jeho firemní kariéra již skončila. Než by zaschl inkoust na podpisu soudce. Ian a jeho rodina by ze zákona nesměli překročit práh této nemovitosti, neměli by možnost se vrátit, zbalit si drahý nábytek ani se pokusit uplatnit nárok na jakýkoliv majetek nacházející se uvnitř rezidence. Sledoval jsem, jak Franklin prochází poslední stránky žaloby a ověřuje každý právní předpis, aby se ujistil, že v něm nejsou žádné procesní kličky. Právní barikáda byla nyní plně postavena. Přenesl digitální soubory přímo do spisového systému soudu, zbalil si vybavení a připravil se na provedení fyzické blokace později odpoledne. Toho rána v 7:15 se zabezpečený komunikační terminál na mém stole rozezněl příchozím přenosem s vysokou prioritou. Tým interního auditu dokončil forenzní analýzu poté, co neúnavně pracoval celou noc. Kontrolka oznámení neustále blikala, což znamenalo naléhavé shrnutí. Otevřel jsem šifrované síťové rozhraní a stáhl přiložené digitální soubory. Dokumenty byly silně redigované a nasycené jasně červeným zvýrazněním, které přímo ukazovalo na závažné provozní anomálie ve fázi distribuce léčiv. Auditorům se podařilo úspěšně proniknout do chráněných disků oddělení a získat surová data o nákupu. Rozbalil jsem tabulky na svých 2 monitorech a začal analyzovat označené transakce. Data odhalila záměrný, vysoce sofistikovaný vzorec firemní sabotáže, který zosnoval výhradně Ian. Systematicky falšoval čtvrtletní zprávy o příjmech, aby uměle nafoukl ukazatele výkonnosti svého oddělení. Kromě zmanipulovaných tabulek odhalila nespracovaná data konkrétní mechanismus krádeže. Ian aktivně podepisoval falešné záznamy o dodávkách, které povolovaly masivní dodávky našich vysoce výnosných lékařských zásob fiktivním společnostem. Využíval svého nově získaného administrativního oprávnění, aby obešel standardní kontroly dodržování předpisů a zaregistroval fiktivní dodavatele do podnikového systému pro zadávání zakázek. Vytvářel falešné faktury za tyto fiktivní dodávky, čímž si efektivně ukládal do kapsy obrovské distribuční provize a převáděl firemní kapitál na své vlastní skryté účty. Automaticky se připojil videokonferenční kanál a zobrazil vedoucího auditu Davida. Seděl v hlavní konferenční místnosti centrály obklopen stohy vytištěných účetních knih a vypadal vyčerpaně, ale naprosto odhodlaně. Upravil si mikrofon a podíval se přímo do objektivu kamery, aby přednesl své závěrečné hodnocení. Paní předsedkyně, v posledních 3 čtvrtletích nepřetržitě zpronevěřoval firemní prostředky. Toto chování poskytuje dostatečný důvod k trestnímu stíhání.
David přes obrazovku hlásil, mírně jsem minimalizoval videopřenos a vytáhl osobní finanční dokumentaci, kterou Franklin před hodinou dodal. Tabulky z firemního auditu jsem umístil přímo vedle záznamů ze soukromého bankovnictví. Začal jsem porovnávat data a přesné peněžní hodnoty, čísla dokonale souhlasila, výplaty nezákonných provizí vyvedené z fiktivních společností přesně odpovídaly peněžním tokům, které Ian využíval k udržení svého nově nabitého luxusního životního stylu. Pokaždé, když byla ve firemním systému zaznamenána dodávka falešných léčiv, objevil se o několik dní později na jeho skrytých účtech odpovídající výběr, z něhož financoval značkové nákupy, drahé večeře a luxusní ubytování. Každý dolar, který použil na podporu své milenky Ruby, byl přímo ukraden z mého konglomerátu. Nezradil jen naše manželství, ale metodicky vykradl infrastrukturu, kterou jsem vybudoval. Tento definitivní důkaz zdůraznil jeho naprostou zkaženost zevnitř. Okamžitě jsem kontaktoval Sarah z právního oddělení pomocí zabezpečeného administrativního kanálu. Nařídil jsem jejímu týmu, aby neprodleně shromáždil prvotní údaje. Nařídil jsem jim, aby zfalšované hlášení o příjmech, falešné dodací listy a směrovací čísla fiktivních společností zařadili do komplexního právního spisu. Museli sepsat formální stížnost pro whistleblowery a okamžitě odeslat ověřenou kopii této podvodné dokumentace Federálnímu úřadu pro vyšetřování hospodářské situace. Zahájení formálního trestního řízení by trvale zmrazilo jeho profesní pověření a odřízlo by mu případné únikové cesty. Nemohl by v tichosti rezignovat, vyjednat si odstupné ani si nikdy zajistit jinou firemní pozici v celém odvětví. Právní barikáda byla nyní absolutní. Přípravy byly zcela dokončeny. Znemožnil jsem mu přístup k financím, zajistil jsem si nemovitosti a zaručil jeho brzké trestní stíhání. Zvedl jsem svůj porcelánový šálek kávy a pomalu, rozvážně se napil. Odvrátil jsem pozornost od zářících monitorů a podíval se přes stůl. Usmál jsem se na Franklina a pocítil jsem chladný, neochvějný pocit absolutní kontroly nad nadcházející situací. Ať ho ředitelka personálního oddělení v 8 hodin vřele přivítá. Chci, aby pochopil, co to znamená přijít o všechno, řekl jsem klidně. Franklin mlčky přikývl a zbalil si tablet do kufříku, plně si vědom toho, že past je odjížděná a čeká, až cíl vstoupí dovnitř. Bylo přesně 8 hodin. Atmosféra uvnitř kanceláře výkonného ředitele Houstla nezvyklým, tíživým napětím. Ian sebevědomě vykročil do hlavní haly farmaceutického konglomerátu. Měl na sobě nově ušitý drahý oblek a zjevně očekával ráno plné gratulací a potlesku svých podřízených. Prošel kolem recepce, aniž by se podíval na personál, a zamířil přímo k výtahům pro vedoucí pracovníky. Zvedl ruku a přejel klíčovou kartou po bezpečnostním skeneru. Místo obvyklého zazvonění a otevření skleněných vrat systém vydal strohý chybový tón. Na panelu skeneru se rozblikalo červené světlo, zamračil se a silou přejel kartou po druhé a pak po třetí. Brány zůstaly pevně zamčené a červené světlo dál blikalo, což signalizovalo úplné odepření přístupu. Desítky zaměstnanců přicházejících na ranní směnu začali zpomalovat a sledovali, jak nově jmenovaný vedoucí pracovník zápasí u vstupu. Skleněné dveře konferenční místnosti v přízemí se otevřely. Do haly vyšel personální ředitel Mark. Po jeho boku stáli 2 velcí členové ochranky v černých taktických uniformách. Mark nesl pod levou paží prázdnou kartonovou krabici a v pravé ruce držel formální dokument opatřený červenou firemní pečetí. Zastavil se přímo před zamčenými bezpečnostními vraty a díval se na Iana přes silnou skleněnou bariéru. V hale zavládlo naprosté ticho, šepot přihlížejících zaměstnanců ustal, protože všichni poznali standardní firemní protokol o popravě. Mark Iana zdvořile nepozdravil ani ho nepožádal, aby vstoupil do soukromé místnosti. Zvedl dokument a začal číst oficiální příkaz k ukončení pracovního poměru jasným, pronikavým hlasem, který se odrážel od mramorové podlahy. Mark uvedl,
že Ian byl zbaven nově jmenovaného titulu generálního ředitele a s okamžitou platností ukončil svůj pracovní poměr v konglomerátu. Jako nesporné důvody okamžitého propuštění uvedl závažné podvody s dokumenty a systematické zpronevěry firemních prostředků. Okolní zaměstnanci tiše zalapali po dechu a vyměňovali si šokované pohledy. Když uprostřed hlavní haly padla obvinění z finančních zločinů, Ian zůstal na zlomek vteřiny stát jako přimražený, než mu tvář náhle zrudla nekontrolovatelným vztekem. Udeřil pěstí do bezpečnostní brány a pohlédl na personálního ředitele a strážce. Všichni jste se zbláznili, právě mě povýšili. Okamžitě sem pro mě zavolejte předsedu konglomerátu. Cože, zeptal se. Ian křičel, hlas se mu lámal zoufalstvím a vztekem, Mark se nad tím výbuchem ani nezachvěl. Klidně otočil dopis s výpovědí a přitiskl zadní stranu dokumentu ke skleněné bráně, aby byl plně vidět autorizovaný podpis. Osoba, která podepsala toto rozhodnutí o ukončení pracovního poměru, je předsedkyně konglomerátu a ptá se, jestli poznáváte podpis své ženy. Mark odpověděl vyrovnaně, než jen stačil slova zpracovat. Masivní prezentační LED obrazovka umístěná na stěně hlavní haly náhle ožila, standardní firemní propagační video zmizelo. Nahradil ho živý videopřenos pocházející ze zasedací místnosti pro vysoce postavené manažery, která se nacházela v nejvyšším patře budovy. Seděl jsem v čele tmavého mahagonového stolu v elegantním obchodním obleku a díval se přímo do objektivu kamery. Celá hala se otočila, aby se podívala na masivní vysílání. Jen pomalu otáčel hlavou a sledoval kolektivní pohled svých bývalých podřízených, pohlédl na tyčící se obrazovku. Hleděl na můj obličej, zvětšený nad ním, krev se mu úplně vypustila z tváře a zanechala ho bledého a roztřeseného. Nohy se mu podlomily, což způsobilo, že klopítl dozadu a stěžka se opřel o bezpečnostní skener, aby se fyzicky podepřel. Arogantní postoj, který si nesl do budovy, se úplně vypařil, uvědomění ho zasáhlo fyzickou silou. Žena, kterou před několika hodinami veřejně ponížil a zavrhl, byla přesně ta samá osoba, která měla absolutní moc zničit jeho kariéru, finance a budoucnost. Ohlédl se na podpis na skle a pak znovu vzhlédl k obrazovce, uvězněný v realitě, kterou nemohl popřít ani jí uniknout. Dva členové ochranky vykročili vpřed a spustili ruční ovládání, aby odemkli skleněnou bránu právě natolik, aby mohli mezerou prostrčit prázdnou kartonovou krabici. Dali mu pokyn, aby okamžitě odevzdal svůj firemní telefon a klíčky od služebního auta. Třesoucíma se rukama sáhl do kapes, vytáhl předměty a vhodil je do krabice. Stál uprostřed haly obklopen zírajícími zaměstnanci, zcela zbaven důstojnosti. Ve 4 hodiny odpoledne téhož dne se jen vyškrábal ze žlutého taxíku dřív, než úplně zastavil u obrubníku. Sprintoval přes pěstěný trávník a zoufale se snažil dostat do domu a sebrat všechny cenné dokumenty ukryté v hotovosti nebo šperky dřív. Než začne platit úplné zmrazení, došel na verandu a stuhl na místě. 4 soukromí bezpečnostní kontraktoři oblečení v tmavé taktické výstroji aktivně rozebírali těžké dřevěné dveře, už odstranili staré mosazné zámky a vrtali otvory pro instalaci vysoce kvalitního inteligentního bezpečnostního systému. Muž křičel a požadoval, aby se vzdálili od jeho pozemku. Ale kontraktoři jeho zběsilé příkazy zcela ignorovali a pokračovali ve své mechanické práci. Hned za stojícím taxíkem zastavilo na příjezdové cestě černé vozidlo spolujízdy. Mildred a Ruby vystoupili na chodník a nesli několik velkých nákupních tašek z luxusního butiku v centru města. Kráčeli k verandě, zpočátku zmatené přítomností bezpečnostního týmu. Ruby viděla, jak muži vyměňují zámky. Shodila značkové tašky na chodník a vykročila po betonových schodech. Zvýšila hlas a agresivně křičela na dodavatele, aby okamžitě přestali pracovat. Sebevědomě prohlásila, že je budoucí majitelkou rezidence, a pohrozila, že zavolá místní policii, aby je všechny zatkla za vniknutí na cizí pozemek a poškozování majetku. Elegantní černý sedan plynule zastavil podél obrubníku a zaparkoval přímo za vozidlem spolujízdy. Otevřel jsem dveře spolujezdce a vystoupil na chodník. Ze strany řidiče vystoupil Franklin a v pravé ruce držel tlustou koženou složku.
Kráčeli jsme společně po dlážděné příjezdové cestě. Franklin držel v ruce originál listu vlastnictví a úřední příkaz k vystěhování, který městský soudce podepsal a schválil jen 2 hodiny předtím. Hlasité hádky na verandě ustaly přesně v okamžiku, kdy si všimli mého příchodu, podíval se na mě, oči vytřeštěné směsí hrůzy a přetrvávajícího hněvu. Mildred zírala v naprostém šoku. Neschopná pochopit mou náhlou proměnu z tiché ženy v domácnosti ve velitelku, zastavila jsem se u paty schodů na verandu. Vzala jsem Franklinovi z ruky právnickou složku a hodila ji přímo na trávu u jejich nohou. Z tlustého dokumentu se jasně vysypaly jasně červené soudní pečeti a tučný text pověření k vystěhování. Chladně jsem se na ně podíval a prohlásil, tento dům byl zakoupen výhradně z mých osobních prostředků. Máte přesně 10 minut na to, abyste si zbalili své osobní věci a vypadli odsud. Jen zíral na oznámení o vystěhování a konečně si uvědomil, že jeho finanční zkáza je absolutní a neodvratná. Neměl přístup do banky, neměl práci a teď už ani přístřeší, zoufale a v panice se obrátil k Ruby. Natáhl k ní ruku, chytil ji za paži a prosil ji, aby mu pomohla zajistit dočasný byt za peníze, které jí v posledních měsících dal, rychle jí vysvětlil výpověď z firmy a hrozící obvinění z trestného činu z pronevěry a prosil ji o záchranné lano. Ruby jeho horečné zpovědi naslouchala v ohromeném tichu. Dívala se na jeho zničený oblek, spanikařený obličej a právní dokumenty rozházené na trávníku. Okamžitě ji zasáhlo poznání, bohatý manažer, kterého zajistila, byl nyní obrovskou přítěží. Ruby vytrhla ruku z Ianova sevření a s výrazem čirého znechucení ve tváři ustoupila. Ušklíbla se, myslíš, že bych zůstala s nemajetným chlapem, který má jít do vězení? Probr se. Ruby se otočila na podpatku, sebrala nákupní tašky a rychle odkráčela ulicí, aniž by se ohlédla, jen se vrhl dopředu, aby ji zastavil. Ale Mildred ho chytila za rameno a křičela na něj, že přišel o všechno a zničil jim život kvůli milence, která je právě opustila. Jen se otočil a křik na matku opětoval, obvinoval ji, že podporuje jeho aroganci a tlačí na rozvod. Stáli na chodníku a zuřivě se navzájem rozbíjeli urážkami a obvinováním. Fasáda jejich dokonalé rodiny se před zraky celého okolí úplně rozbila. Nezůstala jsem se dívat na zbytek té ubohé hádky. Otočil jsem se k ním zády, sešel po příjezdové cestě a nasedl do sedanu. Zatáhl jsem za těžké dveře auta a navždy přerušil své spojení s těmi hroznými lidmi. O 6 měsíců později soudní řízení skončilo s pozoruhodnou efektivitou. Rodinný soud dokončil rozvodové papíry bez jediné komplikace, protože Franklin předložil nespochybnitelné důkazy o závažném porušování předmanželské smlouvy a o probíhajících federálních ekonomických soudních sporech. Soudce Iana zcela zbavil jakéhokoliv práva na rozdělení našeho manželského majetku. Během závěrečného slyšení se pokusil rozhodnutí zpochybnit. Ale zdecující listinné důkazy jeho právního zástupce zcela ochromily. Padlo kladívko a manželství bylo oficiálně rozvedeno. Ze soudní síně odešel s naprostým prázdnem. Podrobné záznamy o jeho firemním podvodu a nehorázné zpronevěře se rychle rozšířily po odborných obchodních sítích. Farmaceutický průmysl je úzce propojen a prověrky jsou přísné. Praktický důsledek jeho činů se projevil okamžitě. Žádná renomovaná společnost nebyla ochotna zaměstnat manažera zapleteného do rozsáhlého etického a právního skandálu. Jeho profesní pověst byla trvale zničena, zbaven své firemní identity a čelící rostoucím právním příkazům k náhradě škody, byl nucen nastoupit do jediného odvětví, které nevyžadovalo bezvadnou prověrku. V současné době pracuje na vyčerpávající směny a vykonává těžkou manuální práci v logistickém skladu na předměstí, jen aby mohl zaplatit minimální splátky na soudem uložené finanční sankce. Celé dny tráví nakládáním nákladu do nákladních aut pod dohledem manažerů, kteří vyžadují přísné provozní kvóty. Každodenní fyzické vyčerpání je v ostrém kontrastu s luxusní kanceláří na rohu, kterou krátce obýval. Vedlejší škody jeho arogance se rozšířily přímo na jeho matku.
Bez stálé finanční podpory od syna si Mildred nemohla nadále udržovat svůj pohodlný životní styl, tváří v tvář bezprostřední hrozbě bankovní exekuce a v zoufalé snaze pokrýt Ianovi neuvěřitelně drahé náklady na obhájce v trestním řízení byla nucena prodat svůj starý dům se značnou ztrátou. Zlikvidovala svůj zbývající majetek a přestěhovala se, nyní si pronajímá malý schátralý byt na vzdáleném okraji města a žije zcela izolovaně od společenských kruhů, kterými se kdysi pyšnila. Dny tráví počítáním drobných a litováním okamžiku, kdy přesně posunula rozvodové papíry na stůl. Mladá milenka, která tento kolaps pomohla spustit, nezůstala, aby se s ní podělila o břemeno. Ruby si rychle uvědomila, že finanční potrubí je trvale přerušeno, pečlivě shromáždila každý drahý značkový šperk a luxusní doplněk, který jí jen za ukradené peníze pořídil. Kousky od Cartyra zastavila za hotovost, aby mohla financovat svůj další podnik, a přesunula se dál, aby našla další naivní cíl, kterým by mohla manipulovat. Zbalila si kufry a úplně zmizela, aniž by zanechala jedinou stopu nebo předávací adresu. Její náhlé zmizení zanechalo Iana zcela osamoceného, nesoucího drtivou tíhu obrovského dluhu na kreditní kartě, který nemá absolutně žádnou schopnost splatit. Pokud jde o mě, tuhle kapitolu své minulosti jsem zcela opustil. Veškerou svou pozornost jsem zaměřil na výkon své výkonné moci nad farmaceutickým konglomerátem, bez mrtvé váhy toxického manželství, která odváděla mou pozornost od zasedací místnosti, se moje strategická vize zostřila. V posledních 2 čtvrtletích jsem zorganizoval a provedl 2 velké firemní fúze, které významně rozšířily naši distribuční síť po celém pobřeží. Založil jsem novou správní radu společnosti, abych zajistil naprostou transparentnost v budoucnosti. Vnitřní restrukturalizace odstranila korupční prvky, které zavedl. Následně jsem vedl společnost k dosažení rekordních hodnot tržeb pro nadcházející fiskální rok. Nejcennější lekce, kterou jsem si z této zkušenosti odnesla, je, že finanční nezávislost a absolutní sebekontrola slouží jako nejsilnější ženská zbroj. Rozhodnete-li se obětovat vlastní ambice a záměrně skrýváte své skutečné schopnosti, abyste ochránili ego někoho jiného, nikdy si nezajistíte loajalitu. Pouze to plodí arogantní, klamné jedince, kteří si vaši tichou přízeň pletou se slabostí. V drsné realitě skutečného světa nejsou podvody, vypočítavé zpronevěry a bezohledné vykořisťování druhých nikdy udržitelnou strategií. Vždy si vyžádají neuvěřitelně vysokou cenu. Když jsou vystaveny neúprosné kontrole zákona a neúprosným důsledkům reality, pravda vždy rozboří základy postavené výhradně na lži. Moc vám děkuji, že jste tento příběh vyslechli až do poslední vteřiny. Opravdu si vážím času, který jste dnes strávili sledováním této cesty se mnou. Co si myslíte o konečném trestu, který byl zrádci vyměřen? Zanechte prosím níže komentář a podělte se o svůj osobní pohled na výsledek a nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu pro další obsah.